Já bych nejprve chtěla moc poděkovat paní Milvachové a její rodině za to, že v tom svém vzpomínání a v tom svém vykládání vlastně tu rodinu Ornsteinů udržovali jakoby naživu. Ale víme, jak je to s lidskou pamětí, mnohdy je děravá a lidé, kteří o tom mluvili po generace, tak umírají. Takže jsem ráda, že aspoň ty kameny, které tady budou rozhodně déle než my, budou nejen nám, ale i ostatním lidem buď připomínat, anebo vůbec se dozví, že tady nějaká taková rodina žila. Já bych chtěla říct něco krátce k historii. Rodina Ornsteinová přišla do Třeboně o generaci před obchodníkem Richardem, který se narodil již zde v Třeboni v prosinci 1879 svému otci Šalamounovi a matce Karolíně. Otec byl obchodníkem, zprvu nejspíš někde na periferii Třeboně, ale už v 90. letech 19. století se dostává sem na náměstí se svým obchodem s galantérním a střižním zbožím a vlastně v těch 90. letech už je tady více než 20 let osedlý a žádá místní třeboňskou radnici o to, aby mu bylo uděleno domovské právo. Za 60 zlatých mu toto domovské právo jemu a jeho rodině uděleno je a když zestárne, tak ten jeho syn Richard po něm přebírá jeho již zavedený obchod. V srpnu 1913 v táborské synagoze došlo k sňatku Richarda s jeho manželkou Bertou, rozenou Rustigovou. Tohoto sňatku se nemohla zúčastnit Richardova matka, protože již v roce 1910 zemřela. Poměrně dlouho, necelé 4 roky, manželé čekali na narození svého dítěte. A nejspíš není náhodou, že i v matrice je jejich novorozená dcera, jejich jediné dítě, které se narodilo v dubnu 1917, zapsáno ne jako Růžena, ale Růženka. Své vnučky se dočkal alespoň dědeček Šalamoun Ornstein. Jak Šalamoun, tak jeho syn Richard byli činní v místní židovské obci, a to v řadě funkcí. Šalamoun ji asi po 5 let spravoval jako předseda místní židovské obce. Jeho syn Richard pracoval na různých pozicích, buď jako pokladník, nebo jako matrikář, nebo jako člen místního pohřebního bratrstva Chevra Kadiša. Co zůstává po rodině, která byla okradená o svůj majetek, svoji důstojnost a vůbec o všechno, nakonec o svůj život. Jejich majetek byl rozkraden, mnohdy je ještě třeba v domácnostech zdejších obyvatel, ale to, co zůstává, jsou ty archivní prameny, z kterých já jsem měla tu možnost čerpat a nejvíce toho zachovalo o té Růžence. A jsou to prameny povahy školní docházky. Růženka v září 1923 nastoupila do místní dívčí obecné školy, strávila v ní 5 let a dá se z toho vyčíst, že to byla dobrá studentka, takže žádné poznámky, které bych zde mohla dát k dobru, tam nezazněly. Během té 4., 5. třídy začala být docela dost nemocná a ve 4. a 5. třídě jí moc nešlo kreslení, tak to měla 2, jinak to byla premiantka. Poté, co skončila obecnou školu, přešla nebo pokračovala ještě 3 roky na měšťanské škole a nejspíš tam došlo k seznámení s mladými lidmi, se spolužačkami, se spolužáky, kteří nebyli jenom z toho katolického světa, ale
z místního evangelického sboru metodistů. Možná, že i ta její obliba a to, že se začala učit anglicky, vyplývala i tady z toho kontaktu s těmi svými mladými spolužáky. To nevíme samozřejmě jistě. Co víme s jistotou, tak rodina Ornsteinova v Třeboni zůstala do roku 1941. Také přesně nevíme nějak ty měsíce. Je to už období těch nefalšovaných restrikcí v životě mnoha židovských rodin. Třeboň byla malé město, tak můžeme se domnívat, že být tady s nějakým označením, s tou hvězdou mezi lidi, kteří vás znali, teď najednou dělají, že vás neznají, někteří si vám i ošklíbají, se rodině rozhodně nemuselo pozdávat a proto se stěhují do Prahy. Jedním z důvodů mohlo být i to, že se do poslední chvíle mohli snažit aspoň to svoje jediné dítě dostat do bezpečí. A v té Praze samozřejmě byly větší možnosti, možná by to ještě nějakým způsobem šlo. Všichni tři nakonec odjíždějí pražským transportem vypraveným 24. října 1942 do Terezína. V transportu jelo více než 1000 lidí. Já jenom zmíním jednu postavu, která vlastně žije ten svůj posmrtný život dodnes. Je to mladý chlapec Petr Ginz. Ten byl s nimi v onom transportu. Ornsteinovi vlastně vůbec terezínským getem neprošli. Nejspíše zůstali v té takzvané šlojsce a doplnili o 2 dny vypravený transport z Terezína do Osvětimi, kde u nich jejich stopy končí. V této době na konci října Richardovi bylo 63 let, jeho manželce Bertě 49 a jejich dceři Růžence 25 let. Já děkuji za